Založte návrhy k případu Arnis a nechte mi ověřit kopii projednání o náhradě. Buďte tak laskav. Ano, pane. A hodně štěstí. Tak znova do útoku. Promiňte, mám otázku. Co říkáte na verdikt? Jste zklamán, že váš klient byl shledán vinným? No, policie má jeho doznání a dva očité svědky. S tím by nehnulo ani 12 apoštolů. I když v žádném případě nezlehčují skvělou práci, kterou odvedl státní návladní. A co když vašeho klienta odsoudí k trestu smrti? Jste na to připraven? Tohle je děsivá otázka. Děsivá otázka, dámy a pánové. Otázka biblických rozměrů. Protože vy musíte rozhodnout o tom, zda vezmete člověku život. Thomas Clancy je tu před vámi. Jeho život držíte v rukou. Do jeho očí se budete dívat a říkat život či smrt. Chtěl bych vám teď jen tak letmo naznačit, co ho potká, když řeknete smrt. Tom půjde do cely smrti, asi 3x4 metry. Duchovní s ním stráví noc před popravou. Zavedou ho do cely, která má skleněnou stěnu. Bude připoután k židli. Kuličky kyanidu dopadnou do nádoby s vodou. Vy zatím budete doma u rodin. Neuvidíte ústa, která se otvírají ke smrtícímu dechnutí. Ušetřte život. Vězněte ho. Po zbytek jeho dní. Ale nechte ho naživu. Obžalovaný se odsuzuje k doživotí bez možnosti požádat o milost. Děkuju, dokázal. Jo, ten zabiják to přežije. Děkuju. Jdeme. No, není moc vám děkuju. Nebojte se. Gratuluju. No. Děkuju. Co říkáte, rozsudku? Musím přiznat, že jsem opravdu velice překvapen. Byl to pouhý nápad, nemohl jsem tušit, že takhle zapůsobí. Díky. J.L.E.? Musím vám blahopřát, Harrisne. Každému, kdo rozpláče porotu nad trojnásobným vrahem, který rozseká na kusy vlastní ženu, patří má poklona. No, vaši lidé vytáhli nejdříve fakta a pak důkazy. Nezbylo než doufat, že zaberou emoce. Trefil jste se. Děkuju. Bonnie, drahoušku, hrozně nerad vás tak zdržují, ale tohle musí hned ráno odejít. Napíšu to, spolehněte se. Musím zavolat jednomu klientovi, takže ať volá kdokoliv, nepřepojovat. Ano, pane, nechcete, abych to vytočila? Ne, je to důvěrné, zavolám radši sám.
Muž, který unikal spravedlnosti. Dále hrají v českém znění Karel Bartoň, Drahomíra Kočová, Ludmila Slancová, Helena Kružíková, Josef Karlík a další. Vedoucí výroby produkce Co se ti nelíbí? To jsem já. Jak se máš, co? Nespomínáš si na mě? No samo, jo, hodnej kluk. No, docela rád tě vidím, jo. Hodnej, hodnej. Scénář? Režie.
Paní Gregová! Paní Gregová! Slyšel jsem výstřely, nestalo se vám něco! Scott je mrtvý. Co? Čí je ta zbraň v koupelně, paní Gregová? Moje, myslím. Je tady v domě ještě někdo? Nikdo, já. Vrátila jsem se, šla jsem nahoru. Scott byl... Zaslechla jsem výstřely. A... Potom McCormickovi přišli sem. Paní Gregová, přečtu vám teď vaše práva. Proč? Máte právo mlčet. Vzdáte-li se práva proč mlčet? Proč to říkáte? Cokoliv řeknete, bude použito proti vám před zákonným soudem. Promiňte. Gregova kancelář? Bonnie, tady Ellen Gregová, je tam Harrison, prosím. Je, ale právě telefonuje. Je to naléhavé. Promiňte, ale pan Greg si výslovně... Je tady policie. Scott je mrtvý. Prý jsem ho zabila. Počkejte. Pane Gregu? Bonnie? Co pak je? Paní Grego, já jsem J.L. McKay. Pamatuju si vás. Setkali jsme se před pár lety na sjezdu právnické komory. Ano. Přišel jsem vám říct, že Harrison je na cestě. A chtěl jsem vidět, jestli vám nic nechybí. Vysvětlili vám vaše práva? Já nic nechápu z toho, co se u nás dělo. Řekla jsem policii, že jsem vyšla nahoru. Scott byl mrtev. Slyšela jsem výstřely. Nevím, jak mohl být zabit. Chápu. Prosím, uklidněte se. Harrison přijde hned. Dobrý, tak co máme? Ten muž byl zastřelen, když se sprchoval. Jednou přes závěs, dvakrát z blízkosti. Zřejmě byl ještě naživu. Žádné stopy zápasu. Ona nemá modřiny, nic neukazuje na incident. Přiznává, že vražedná zbraň je její a že byla v domě sama. Svědkové? Soused slyšel výstřely. Paní Gregová otevřela dveře a řekla, Scott je mrtev. Co takhle, zabila se mu, nebo jinak? Ne, pane. Ale jedno je zajímavé.
paní Gregová říká, že slyšela výstřely až potom, co našla tělo. To je divné. Ale soused pan McCormick říká, že slyšel jen 3 rány. Jay, ale můžete na minutku? Běžte za ní. Nemůžu tomu uvěřit. Co vám řekla? To samé, co policajtům. Žádná sebeobrana, nic, třeba vážně. Jay, Ele. Ellen nikoho nezastřelila. Kdo ji zastupuje? Snad nechcete vznést obvinění. Co k čertu ode mě čekáte? Mám vražednou zbraň, která patří jí a není možné, aby to udělal někdo jiný. Kdo ji hájí? Já sám. To má být dobrý nápad. Nikdo lepší mě nenapadá. Tak dobře, hlavičko. Říkám to nerad, ale zatýkám vaši klientku pro podezření z vraždy. První den procesu s paní Ellen Gregovou. Paní Gregová, váš bývalý manžel? Paní Gregová a já jsme výbornými přáteli a vždycky jsme byli. Obhajobu jsem převzal, protože není vina. Jde o mileneckou hádku, paní Gregová. Byl vás Scott Hunter? Moje klientka nikoho nezabila. Není vina v žádném z bodů obžaloby. Zabila ho! Zavraždila mýho kluka! Kdo jste? Scott byl můj syn. Je mrtvý a každý mu je to fuk. To není zavraždila pravda, ho. To není pravda! Zvedla ho tím svým barákem, frajerskou károu a svýma prachama. A když ho měla dost, zabila ho! Když je bohatá, myslí si, že může všecko! Zabila mýho syna! Zabila ho! Zabila ho! No tak, jen si dej, protože dneska nejdem na oběd, ha? Kováš. Držíte dietu? Jistě, že nedržím dietu já, ale Max. Všimni si, jak se jeho sáno pěkně formuje. Dej si malej, to je poslední. Když mu dáte pytel sucharu, přibere. Co mám sakra dělat? Máte hloupý zvíře hladovět? To nebylo myšlený na tebe, Maxi. A nechci slyšet rady strašně podvýživenýho asistenta, jak mám krmit svýho psa. A co s ním? Případu Gregová neprospěje. Novináři si zgustnou. Jo. Greg ho klidně nechal být, to není jeho styl. Podívej se, co najdeš o tom smutkem zdrceným otci. Ještě něco? Jo, sežen Jake Stylese. Tak co, nemáš hád? Hej, ano? Přišel jste přesně. Kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. To auto je nádherný. Jo, nerad se ho vzdávám, ale radši bych ho prodal ještě před rozvodem. Ještě, že jsem vás na kurtu potkal. Moc velkou kliku obyčejně nemývám, víte? Takový auto za 10 000 dolarů, to je snad... Ne, ne, radši mi nepřipomínejte, o kolik přijdu. Nahoďte to. Dobře. Už jste, umíte s tím jezdit? Naučím se. Jo, sedí jak přivitý. To jo. Jsou tady, jdeme na to. Bude jim trvat jenom vteřinku, než zkontrolují číslo karoserie. Jakeu, no? McCabe tě nahání. Dobře. Můžu si zavolat? Jo. Díky. Ano, souhlasím. Ahoj, Jayle, o co jde? Jo, jasně. Vím, kde to je. Dobrý, přijedu tam, fajn. Číslo karoserie souhlasí. Jste zatčen pro pokus o prodej kradené věci. Ne. Přečtěte mu práva a zavřete ho. Jasně. Díky za telefon. V pořádku. No tak jdeme vystupnit. Co přátelé vašeho syna? Stačí mi jména. Najdu si je. Nikoho z nich neznám. Styděl se za svého tátu, když jsem po havárce zůstal na tomhle křesle. Mluvíval o paní Gregové? Ne. Nevzpomenete si, možná se zmínil o nějakých neschodách? Ne.
Co vám o ní říkal? Nic moc. Scott se mnou nikdy moc řečí nenadělal. Řekl vám něco o jejich vztahu, pane Hunter? Vy o ní víte něco špatného? Nebojte se mi to říct. Už jsem vám řekl dost. Děkuji. Moc vám děkuji. 8 hodin, jste si jistý? Docela určitě, v 8. Sira. Nic víc nevím. Nevadí, chápu, chápu. Víte, moc vám děkuji, pomohl jste mi. Dobře, dík. Kdyby něco jsem dal. Ano, děkuji. Stylesy. Prosím. Ještě to nemáte? Hodíme se, balu. Jakeu, rád bych ti něco řekl. Jakeu. Počkej chvíli. Co k čertu děláš u těch dveří? Koukám, jestli tu něco není. A co? Jakeu! Co tak hulákáš? Já jsem tady. Nevím, co jsem hledal, ale našel jsem tohle. To je ucpávka. Jo. Místo kulky ve slepém náboji. Pojďme odsud. Dobrý, hoši, hotovo, valíme. No, dobrý den. Jay Elia, nečekal jsem vás tu. Znáte mě, rád si všechno prohlídnu sám. Jak je vám? Teď už líp. Fajn. No, omluvte nás. Ale ovšem. Hotovo. Děkujeme. Tak jo, povídej. Nebudeš mít radost. No tak. Ta žena řekla, že našla tělo a pak padly ty rány. To je divný, co říká. Mm-hmm. Řekla, že je slyšela na druhé straně domu. A když se tam jdu podívat, najdu ty ucpávky. Ptám se souseda, jestli někdo nenavštívil dům. Řekl, že na hlavní vchod od něj není vidět. A kdyby tam někdo šel zezadu, štěkal by pes. Pes neštěkal. Dej si to auto umejt, kruci. Mí cílinky jsou teď strašně drahý. A tvůj závěr? Co když Ellen Gregová mluví pravdu? Tak si to představ. Co když někdo šel zadem do domu, zabil Scotta Huntera, třeba měl tlumič, počkal na Ellen a vypálil 3 slepí. Říkáš někdo jako Greg? Ke dveřím klíče má, teď si otevřel. A McCormick řekl, že jeho pes Grega dobře zná. Udělal jsi melouch pro obhajobu. Ale tvá teorie má chybu. No jo, moje teorie, už jsem potichu. Soused říká, že ty rány padly přesně v 8 hodin, protože v televizi hlásili čas. A policista uvádí, že Ellen volala Gregovi přesně v 8:15. Jeho kancelář je odsud 10 kilometrů. Jeď. Thank you.
kolik? 14 minut, podáme si ho. Nechceš jít někam na večeři? Nemám dnes náladu. Promiň. Myslím, že nemáš chuť zůstat v domě. Klidně můžeš jít ke mně. No jak dlouho budeš jít? Cítila bych se nejlépe sama. Omlouvám se, nechtěl jsem naléhat. Harris, neprosím. Nemyslíš, že nejsem vděčná za to, co pro mě děláš? Já vím. Musíme si vážně promluvit, až ti bude trošku líp. Dobrá, třeba hned. Má drahá, chci být k tobě naprosto upřímný, znáš mě. Není to tak jednoduchý. Státní návladní si myslí, že tě při procesu usvědčí z vraždy. Já jsem to nebyla. Nejsou tu stopy, že by tě napadl, tím je vyloučena sebeobrana. Ten muž byl zabit, když se sprchoval. Jestliže se někdo sprchuje, nebývá v žáru divoké hádky, takže bude těžké prokázat chvilkové pominutí smyslu. Proč to říkáš? No, abys správně pochopila, jak to je. Harris, nepřestaň s tím! Jednáš se mnou jako s dětskem, jak to vlastně myslíš? Asi tak, že než riskovat jisté usvědčení, radši bych zkusil kličku. Ale já to nebyla. Co pak mi nevěříš? Ovšem, že ti věřím, ale radím ti jako tvůj advokát. A myslím, že se mi podaří usmlouvat jen zabití. Trest by byl o hodně nižší. Harris, ne. Já jsem neměla žádný důvod. Milovala jsem ho. Ano, já vím. Promiň. Ale víš, jak to myslím. Neměla jsem důvod ho zabít. Asi bych ti měl říct, že jsem o něm trochu pátral. Prosím? Zdá se, že měl jinou ženu. To tedy neměl. Vídali dvakrát, někdy třikrát. To není pravda. Drahá, vídali dvakrát, třikrát týdně. Ty mi nevěříš. Rád bych. A ty mi důvěřuješ. Ano. Tak se nech vytáhnout. Pomím. Co pak to máte? Zázračný lék? Ani lidový léčitel by tak nezabral. Zkusíme pro změnu něco nového. Řeknete mi pravdu. Ano? Přišel za vámi pan McCabe. Pošlete mi ho sem. Dobře, tohle založte také, prosím, ještě ano, dnes. Ano, pane, jistě. Dobrý den. Ale máte do kanceláře sakra dveře. Když se mnou chcete mluvit, aspoň jsem měl dobrý důvod se na chvíli ztratit. Můžu si sednout? Jistě, posaďte. Tak, co byste rád?
Mám vážné obavy kvůli Ellen. Za této situace do procesu nemám moc chuti. Harrison Gregg chce usmlouvat míň. J.L., co máme v ruce? Hádka partnerů. On chce opustit, ona se neovládne. Tak a zabití. Proč ne? Ne, já to nepůjde, Harrison. Při našich zákonech to takhle udělat nejde. V čem je problém? Já nevím. Čím dál tím víc věcí mi v tomhle případě nepasuje dohromady. Vzpomínáte si na toho muže, který před soudem napadl Ellen? Ano, vím který. No a on nejenže může chodit. Navíc mu někdo za tu scénu zaplatil. Věřil byste tomu? Kdo to mohl chtít? Přísahal, že neví. Řekl jenom, že peníze mu přinesl nějaký mladík. Tvrdí. Jméno toho mládence nezná, ale prý se nápadně obléká. Víte, jako váš asistent. Den. Zrovna tak prý měl dokonce i ten karafiát. Počkejte, snad nechcete naznačit. Ale ne, ovšem, že ne. Fakt ne, z jakého důvodu by tohle dělal. Ale řeknu vám, čistě mezi námi, tenhle případ mě začal zajímat. V jakém smyslu? No, Jake Styles se čím dál tím otravnější s těmi svými šílenými teoriemi. Například? S tím vás tady obtěžovat nechci. Žádný z těch nápadů stejně nesedí. J.L. mě vážně velmi zajímají. Plácal něco o vrahovi, který dal tlumič na Eleninu zbraň a střílel slepými náboji. Chápete, že na tohle nemůžu brát zřetel. Kruci, abych se vrátil zpátky. Gertruda rozpoutá peklo, když nestihnu dnešní poradu. Víte, že se snažím 25 let vyhodit to ďáblovo pometlo, ale jednoho krásného dne ji nachytám. Sbírka je to hezká. Skoro tak hezká, jako má. Zdá se mi, že jste neudělal nejlíp, když jste po rozvodu dal ten dům Ellen. Musel jste být v kanceláři za chvilku. Za jak dlouho jste to stíhal? No, ani nevím, asi za 25 minut. No, počkejte, sadím se, že tolik ne. Tak fajn, uvidíme se. Jo. U soudu. Vyšel. Fajn.
Pane Gregu? Ale Jake. Mám vážný důvod k domněnce, že máte v kufříku důkaz související s vraždou Scotta Huntera. Otevřte ho, prosím. Zatýkáte mě? Za jistých okolností, ano. Oh, v tom případě... Deriku, pomůžete mi? Rád spolupracuji s policií. Našel? V kanceláři nic nemá. Někam to přece musel dát. Prohledali i květináče. Já vím, ujasníme si to. Někde mezi dveřmi a tamtím místem se musel zbavit zbraně a tlumiče. Nehneme se odsud, dokud to nenajdeme. To nemyslíte vážně? Smrtelně, hledejte všude. Prohledejte schodiště. Prohledej kouty, prostě všechno. Musí to někde být. Někde, ale kde? Jakeu, já nevím. Dovolte, policie, dovolte. Jo. Jste zlatý. Jak dlouho to bude trvat? Hotovo, Jakeu. Našel jsi otisky? Na té zbraně ne. Koukni se znova, podívaj se. Proč? Co na tom vykoukám? Tak jo, a co ten tlumič? Říkám, že tam nic není. Já jsem tě slyšel. Ptám se, jestli to víš jistě. Čarovat neumím, nic tam není. No jo, tak ale jo. Něco ti ukážu. Co je to? Podívej se. Rýhy na kulce z těla oběti jsou shodné s rýhami na kulce vystřelené přes tlumič. Ty nemohl bys mluvit nějak srozumitelně. Rýhy jsou jednoznačné. Kůlka, která zabila Huntera, šla přes tenhle tlumič. Senzace, bezva. Opravdu prýma. Ale tlumič nedám do souvislosti s Gregem, chápeš? Ale počkej. Ctihodnosti, než se porota vrátí do sálu, rád bych povolal dalšího svědka. Máte zvláštní důvod? Ano, ctihodnosti. Předvolávám Harrisona Grega. Námitka ctihodnosti. Nemohu ničím přispět k tomuto případu a pan Návladní to ví. Názory se různí, ctihodnosti. Jestliže svědectví neobsahuje něco konkrétního pro objasnění případu, hodlám námitce vyhovět. Ctihodnosti, jednám promyšleně. Považuji svědectví pana Grega v tomto případě za klíčové. Ačkoliv byl bych opravdu rád, kdyby už svědectví naslouchala celá porota. Pane Gregu, zaujměte místo. Pane Gregu, obžalovaná je vaše bývalá manželka Ellen Gregová, není-liž pravda. To souhlasí. A byla obžalována z vraždy svého milence Scotta Huntera. Byla nebo nebyla? Ano, byla. K vraždě došlo v domě, ve kterém jste spolu jako manželé rovněž bydleli. Není to pravda? Je. Policejní důstojník, pověřený vyšetřováním, nenašel žádné stopy násilného vniknutí do domu vaší bývalé manželky. Vzpomínáte si? Ano. Je tedy prokázáno, že vrah byl buď do domu vpuštěn, nebo že se nějak nenásilně mohl dostat dovnitř. Souhlasíte? Tak by se to mohlo stát. Vzhledem k tomu, že oběť byla v okamžiku vraždy ve sprše, lze soudit, že vraha nevpustila. Takže logicky vyplývá, že vrah musel mít klíč. Co říkáte, dává to smysl? Musel bych vyslovit pouhou domněnku. Jenomže já ne. Já vím, že by mohla otevřít buď obžalovaná, která má klíč, nebo vy. Ticho. Ctihodnosti, nevidím nic důležitého a ani objasňujícího na svém svědectví u tohoto případu. Připomíná spíš jakousi kouřovou clonu, protože pan Návladní ví, že nemá proti obžalované důkazy. Vyložím všechno za chvíli, strpení, ctihodnosti.
Ať sledujete cokoliv, pane McCabe, prosím k věci. Děkuji, ctihodnosti. Obžalovaná řekla policii, že slyšela rány, které jakoby přicházely z druhého konce domu. Co když vrah zabil Scotta Huntera před návratem vaší bývalé manželky, skryl se v zádveří a vypálil 3 slepé náboje po jejím návratu, aby to vypadalo, že ho zabila ona. Není to tak, pane Gregu? Ale v tom případě padlo 6 ran? No, velmi bystrý úsudek, pane. Opravdu, vážně. Víte, co to je, pane Gregu? Ne, to nevím. Tak já vám to řeknu. Ucpávka do slepých nábojů. Nalezla to policie u zadního vchodu domu obžalované. Předkládám doličný předmět té ctihodnosti. Víte, jak vás včera zastavila policie, pane Gregu? No, ano, jistě. Mysleli si, že máte u sebe důkaz, který očistí obžalovanou. Ale nenašli nic. Absolutně správně. Později prohledali každý čtvereční centimetr mezi vaší kanceláří a místem, kde vás zadrželi. Nebylo co najít. A tak uvažovali také. Nežli můj vyšetřovatel dostal vnuknutí. Pane McCabe, nikdo nechce pro mou klientku zproštění víc, než já sám. Jestli máte důkazy, které jí pomohou, prosím vás, uveďte je. Přesně tohle právě hodlám učinit, pane. Jake Stiles, ty dvě věci našel pohromadě. Neznáte některou z nich, pane Gregu? Ne, neznám. Předkládám doličné předměty E a F ctihodnosti. A rovněž bude předložena zpráva policejní laboratoře i fotky. Dokazují, že tento tlumič byl na zbrani, z níž padly 3 smrtící rány. Jak jsem dosvědčil, já nikdy jsem neviděl žádnou z těchto věcí. A jsou tu 3 slepé náboje. Zůstaly v komorách. Jejich ucpávka je shodná s tou, kterou jsme nalezli u dveří. Dokazují co? Dokazuji, že jste v domě byl. Dokazuji, že jste zabil Scotta Huntera. To je opravdu bizarní. Fabulace, s jakou jsem se za celý život nesetkal ani ve své profesi. Máte proti mě důkazy? Jsou na tlumiči mé otisky prstů? Ne. A na zbrani? Ne. Jenže pak nemáte nic, z hola nic. Na zbrani ani na tlumiči otisky prstů nejsou, nicméně udělal jste jednu chybu, pane Gregu. Když pan Stiles zbraň objevil v té poštovní schránce, našla se ještě jedna věc, kterou jste neotřel. 3 pláště s vašimi otisky. Ticho! Zabil jste člověka, Harris, ne? Chtěl bych k vám cítit lítost, ale mám jen pohrdání. Ctihodnosti navrhuji, aby obvinění proti Ellen Gregové bylo zrušeno a současně žaluji pro úkladnou vraždu Harrisona Grega. Harrisone, najděte si dobrého advokáta. Čas.
České znění, zvuk Jindřich Matušek, asistentka režie Božena Kubíková, výroba Zdena Matušková, dramaturgie Alena Fischerová a Eva Vlčková, překlad Pavel Doležel, dialogy Radmila Hejníková, režie Českého znění Jiří Kubík. Vyrobilo televizní studio Brno, tvůrčí skupina převzatých pořadů. Česká televize 1993.